Jsme specializovaná firma na zateplování fasád kontaktním a provětraným způsobem. Jmenuji se Roman Studený a jsem majitelem firmy Zofy Fasády a zateplováním fasád se osobně zabývám od roku 2004. Specializujeme se na zateplení fasád rodinných, bytových domů, komerčních objektů a jsme také schopni řešit fasády na budovách s památkovou péčí. Realizace provádíme v Olomouckém, Zlínském a Středočeském kraji, v Brně a konkrétně i v Praze. Naši odborní technici a fasádníci dokážou na fasádách řešit snad každý detail a problém. A v tomto ohledu máme opravdu letité zkušenosti, které jsme nabyli těmi stovkami staveb, které jsme již zrealizovali. Jsme spolehlivá, stabilní a léty prověřená firma a to, co slíbíme, to také dodržíme. Realizace fasád se u nás řídí přes přísnými příručkami a technologickými postupy a v tomto ohledu jsme zpracovali naši Zofy fasádní montážní příručku. Za naši práci hovoří stovky spokojených zákazníků a referencí. Mrkněte na ně na našem webu. Rádi taky obsloužíme vás a pomůžeme vám s kvalitní realizací vaší zateplené fasády.